když jsme oznámili, že do finále nejde Lukáš, tak vlastně všechny 3 jste vlastně byli jako úplně mega překvapený. Pokud měl někdo vyhrát, nebo kdo jsem věděla, že půjde to, tak jsem prostě věděla jemu. A i jsem mu to říká už před začátkem soutěže, protože vlastně my jsme spolu byli v kontaktu ještě vlastně od toho castingu, tak jsme spolu rozebírali recepty, nějaký rady, pekli jsme tak nějak na stejno, že jsme se i motivovali vzájemně a já jsem mu říkala, ale jako, že fakt bude to znít hrozně divně, protože jsme vlastně soupeři, ale já bych ti to strašně přála, aby ty jsi to vyhrál. My jsme to pak říkali, že prostě vlastně odchází v nejlepším a mě strašně překvapil, z něho to strašně spadlo v ten moment. On byl fakt tak strašně vze. To bylo strašně vidět. My jsme šli na večeři, my jsme si to hrozně užili a on tak co zítra upeču. Už je svrbí prostě, já říkám, ty jsi normálně blázen, ne? A on, tak udělám makaronky, třeba 300 makaronek.